Dobrý den, vítám vás u představení modelu Miniswitch od firmy FlyZone, která patří do koncernu Hobico. Model Miniswitch jsme měli možnost poprvé vidět na Veletrhu Spielwarenmesse letos v únoru v Norimberku a určitě zaujal svou inovativní koncepcí. Celý model je vyroben z materiálu firmy nazvaného Aerocell, jde v podstatě o pěnový EPP. Jeho struktura je docela pěkná, co se týká barevných obtisků na modelu, tak bohužel díky nejspíš dlouhé době cestování po světě a špatnému uskladnění se v našem případě na obtiscích objevily nemalé bubliny, které samozřejmě celkový vzhled modelu hyzdí. Nicméně bubliny nebudou určitě ve vzduchu vidět, spíš jde o detail při pohledu zblízka. Jak jsem už uvedl, jde tedy o dva modely v jednom a při rozbalení z krabice máme prvotně primárně připravený sportovní dolnoplošník, který tedy poznáme podle jiného kokpitu. Pro přestavbu na hornoplošník nám velice jednoduše bude stačit tato nová kabina se středním dílem pro křídla. Jinak to, co vidíte na stole, je vše, co v balení obdržíte. Na první pohled se nám to zdá málo, ale za chvíli uvidíte, že přestavba je velice jednoduchá. Dříve, než se pustíme do sestavení modelů, podívejme se ještě na elektroniku. Model je dodáván v setu TXR, což znamená, že dostaneme téměř připravený model k letu, kterému chybí v balení pouze RC vysílač a pohonný akumulátor. Po sejmutí kokpitu, který drží na jednom křížovém šroubku, vidíme, že zde máme dvě mikroserva ovládající výškovku a směrovku, dále regulátor střídavý a potom také právě přijímač čtyřkanálový pracující na pásmu 2,4 GHz technologií N-Link. Zde je vyveden kabel pro akumulátor. Akumulátor se vkládá ze spodu trupu, jsou zde na šoupátko zavřená plastová dvířka, jednoduchý přístup. Akumulátor vložíme, propojíme s kabelem a můžeme létat. Kompletaci modelu začneme instalací výškovky. Směrovka je, jak je vidět, z výroby již připevněná a výškovka se zasune pod směrovku. Pozor, musíme zde zasunout i ostruhové kolečko a ze spoda se přišroubuje dvouma šroubky. K tomu potřebujeme křížový šroubovák. Výškovku máme osazenou, pouze upozorňuji, že zas až tak jednoduchá operace to není, respektive táhla jsou opravdu velice tuhá, ta výškovka musí být nad nimi, následně táhla tady zapojíme a z tohoto ohledu je to trošku taková titěrná práce. Ve chvíli, kdy máme výškovku, přistoupíme k instalaci křídel. Jelikož možná jste si všimli, zde nikde není žádná díra na křídlo, musíme samozřejmě nejdříve výlisky, které krásně kryjí a kopírují trup, vyhodit. Takto, jeden a druhý. A v tuto chvíli už je vidět, že zde máme otvor pro křídlo. Křídlo je dvoudílné a má nainstalovány serva pro ovládání křidélek, jde o mikroserva, a k trupu se přichycuje, respektive křídlo je propojeno uhlíkovou trubičkou, ta se prostrčí skrz trup a při osazování křídla nesmíme zapomenout na provléknutí kabelů od serv do trupu a jejich vyvedení tímto směrem. Osazení křídla uhlíkovou trubičkou zde následně zašroubujete šroubek, který tedy drží tu trubičku v křídle.
Křídla jsou na svém místě. Nyní propojíme vyvedené kabely od serv s přijímačem. Dáme kokpit. Přišroubujeme a pustíme se do posledního bodu, kterým je osazení vrtulového kužele. Vrtule je dodávána v kompletu, kdy se tedy jedná o dvoulistou vrtuli 8x6 palců. Po sejmutí kužele nasadíme na hřídel motoru, dotáhneme, nasadíme kužel, zašroubujeme dva šroubky a máme. Nyní si tady ukážeme, jak se ze sportovního dolnoplošníku udělá klidný hornoplošník. Když jsem si odstrojil kabinu sportovního dolnoplošníku a oddělil křídla od trupu, použijeme tedy nástavbu kokpitu pro hornoplošník. Zde protáhneme uhlíkovou trubičku, kulatinu, která spojuje křídla. Zde je kulatina, která v křídla zafixuje do správné polohy. Jediný, na co musíme dávat pozor, je potom protažení kabelů od serv zde do vnitřního prostoru této kabiny. Tak, křídlo máme hotové, respektive obě poloviny křídla jsme připojili ke kabině hornoplošníku. Vyvedli jsme kabely od serv. Doporučuji při instalaci používat pinzetu nebo například nějaké malé kleštičky, lépe se to potom protahuje. Dříve než ještě osadíme křídlo, tak samozřejmě dáme do boku trupu záslepky, aby tedy nebyl vidět prostor pro křídlo, tím nám vznikne hladký trup. Propojíme kabely se kabelovým systémem u přijímače, osadíme kabinu, zašroubujeme a náš hornoplošník je na světě. Děkuji za pozornost a loučím se s vámi.